Ahoj, vítám vás u svého dnešního videa, které vám přinese spoustu inspirace na jednoduchá přáníčka. Moje dnešní přáníčka vznikla zejména z razítek hora papíru a také z malého aršíku nálepek. Ono je tady použitý, já to video dělám až po zpracování, tak se omlouvám, že tady jsou už vyžrané samolepky. Ale jsou to fakt super průhledné samolepky. Nejprve jsem nevěděla, co s nimi, a pak říkám, je, už vím. Sedla jsem a tvořila jsem. Takže, co jsem vytvořila? Tady je jedno z mých nejoblíbenějších razítek od Penny Black, kocour na kole. Na pozadí jsem pomocí Color Philosophy Ingoustu narazítkovala ty obrázky. Stopky, pišťalka, bedna. A nápis jsem udělala nebo vytvořila nálepkou. Druhé přání je velmi podobné, akorát má jiný nápis a trošičku jinou barevnou kombinaci. No a pak jsem si říkala, co já udělám s těma pidivobrázkama. Oni se přece na takové klasické přání 13,5×13,5 jako nehodí, tady by se ztratili. No, ale pak mě napadlo, že udělám taková motivační přáníčka, taková malinká přáníčka. A nakonec myslím, že to dopadlo moc hezky. Tady mám pro fotbalistu. Použila jsem různé zbytky barevných papírů, které jsem našla. Tady mám pro baletku, bruslařku, pro cyklistu. Přáníčka se otvírají takhle nahoru. Tady mám pro vítěze, pro lyžaře a pro běžce. Samolepky nemusíte koupit jenom ten malinký aršík, ale jsou i ve větším aršíku, to znamená, že ty postavičky můžete mít i větší. A pak tady mám zase jedno s kocourem, tentokrát s bruslícím kocourem a s nápisem není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Takže to jsou taková motivační mini přáníčka, která vznikla z nálepek a přáníčka, která vznikly z razítek. A potom jsem si hrála ještě s razítkem blahopřání. A vzhledem k tomu, že mě tvorba přáníček tak trochu živí, tak těch přání mám opravdu hromadu a proto vám je ukážu spíš v rychlíku, některé se i opakují. Tady mám razítko Stamp & Dose, vybarvila jsem ho Zig Clean Color Aerial Brush Fixy a pozadí je dělaný pomocí Distress Oxide a šablony. Srdíček, broučkové šablony. Když jsem ji položila už na to pozadí a vlhčeným ubrouskem jsem přejela přes tu šablonu a vznikly takhle srdíčka. Já se omlouvám za své černé ruce, já jsem houbařila a zpracovávala jsem asi 6 kg hub, tak nemám příliš dekorativní ruce. A tohle jsou kocouři, ale ty jsou bez hurá papíra razítek. A blahopřání. Tady jsou dráčci od My Favorite Things. Akvarelový papír a opět kuretake fixy, sloník, razítka My Favorite Things. Všechno vystřihuju růčou. Většinou si nekupuju výsekové šablony, protože si radši za tu cenu koupím další set razítek. Tak jako mydlím to nůžkama. Samozřejmě vždycky je pohodlnější mít výsekovky, které patří k sadě razítek. Pozadí je dělané pomocí Ganzaitamby vodovek, ale uděláte ho úplně jednoduše jakýmikoliv vodovkami. Důležité je použít kvalitní vícegramážní akvarelový papír a nezáleží, jestli má nebo nemá nějakou strukturu. Nevím, jestli to ta kamera zachytí, ale tady tohle to má strukturu a tohle to nemá strukturu. Opět My Favorite Things, motivy, ježečci. No, teď tady mám pár razítek, které jsem vytvořila sama. Tady mám kočku, já si občas maluju na počítači, pak to tisknu a různě. Tady jsou kopiky, vymalováno kopiky tedy. Tady mám pejska. Tyhle ty obrázky nejsou nikde k dispozici. To si prostě maluju pro sebe. Němčo, tady mám zpracované dva digi obrázky. Ježiš, ale úplně mi vypadlo, od které firmy to je.
ještě jednoho klučinu, no a potom andělka, ten je myslím CC Design, vymalovala jsem ho opět, je to na akvarelovém papíru tištěné, opět koryta ke fixy, a jestli, jo, je to vidět trošičku, udělala jsem tam pomocí Glossy Accent to srdíčko, plus srdíčka ještě na pozadí a další srdíčka na pozadí jsou vytvořena přes broučkovou šablonu, Distress Oxide Ingousty a jiný nápis Hurá papíru. Gratulujeme. Tak, to jsou dnešní přáníčka, fotky najdete detailní na konci videa a razítka jsou k dispozici u Hurá papíru. Díky za pozornost a mějte se fajn.